What did she name him, my lord? What did she name him, my lord? Prožijte třetí adventní neděli na koncertě Ireny Budweiserové a skupiny Fade In. Kromě spirituálu a gospelu zazní na koncertě staré vánoční písně z Francie a Anglie. V neděli 15. prosince v kostele svatého Jana Křtitele v Teplicích.